kterých se boxovalo na 10 kol. Tady je druhý z těch zápasů, které jsme vybrali do našeho sestřihu. Samozřejmě diváci viděli zápasů nejenom v boxu, ale i v K1 mnohem víc. My jsme vybírali ty nejzajímavější. Roman Kracík proti Davidu Vicenovi, určitě od začátku vyrovnaný souboj. Musím říct, že když jsem viděl startovní listinu, tak jsem si říkal Roman Krací, David Vicena, že to zas až tak oku lahodícím diváku nebude, ale zmínil jsem se, bylo to vyrovnané utkání, plný tvrdých úderů, hezkých výměn a velice vyrovnané utkání. Roman Kracík asi netřeba divákům bojových sportů představovat. Když se v Čechách řekne bojový sport, asi se vybaví Roman Kracík, Luboš Šuda, který ještě dnešní pořadu vidíme, takže netřeba představovat. Roman nastoupil sebevědomě tvrdě do zápasu, jak už to ostatní všichni známe v jeho podání, no ale David Vicena se nezalekl, údery vracel. V tomhle případě také není zas tak velký problém s identifikací. David Vicena, řekl bych, mnohem pokreslenější a potetovanější teď zády k nám. Je to tak, dokonce jsme si dělali s kamarádama srandu, jak se určitě vidíte, tak z komerčních účelů. Každý z boxerů měl na zádech namalovanou reklamu. Když jsem se koukal na Davida Vicenu, říkám, tak jsem zvědavý, kam jemu to namalujou, jako, ale jak vidíte, vešlo se. Rozhodně to byl zajímavý souboj. David Vicena už má v profesionálním ringu odboxováno 19 zápasů. Zatím přeci jenom se mu tolik nedařilo, jak by si asi sám představoval. Určitě máš pravdu, nicméně určitě to neubírá na kvalitu Davida, protože i když valnou většinu z těch jeho utkání jsou prohry, tak prohry na body, to znamená odboxovaných všechny vypsaná kola, což dává boxerovi obrovskou zkušenost a taktiku, vyzrálost do dalších zápasů, takže nechme se mýlit hodně proher na jeho kontě, ale určitě své kvality má, což to na tom zápase předváděl. No, u Romana Kracíka v jeho 38 letech je ta statistika ještě pestřejší. Když vezmu jenom boxerské zápasy, tak ze 33 zápasů 29 vítězných, což je fantastická a skvělá bilance. Přesně tak. Navíc z těch 29 zápasů 17 knockoutem, to znamená před limitem, před tím, než doboxoval všechna vypsaná kola, a k tomu další spousty odbojovaných soubojů, K1, kickbox a tak dál a tak dál. Ano, Roman je velice zkušený borec, jak už jsem předeslal. Jak říkáš, disponuje tvrdým úderem, proto valná většina jeho utkání skončila KO. Jeho styl se divákům líbí, je zabalený ve dvojinkritu, ťape si dopředu, kolíbá se, jde si za tvrdým úderem, chce vyhrát před limitem. Vždycky chce uspokojit diváky a vyhrát před časovým limitem, což se mu většinou daří. Mimochodem, jak moc třeba je znát u těchto bojovníků, kteří kromě boxu se často představují i v ringu K1, kickbox, jak moc je znát třeba rozdílný styl nebo rozdílný přístup? Je to, si myslím, hodně přípravy, jestliže ten borec ví třeba 2 měsíce dopředu, že má zápas v tomto stylu, tak se na to dokáže přizpůsobit, ale zrovna u Romana si myslím, že už opravdu více jak 10 let se z 90% věnuje boxu, tak si myslím, že u něj ten box je opravdu číslo jedna, ostatní sport je spíš takový odskok. Takže si myslím, že ani pro Romana to nebyl problém, protože furt bere jako svoji aktivitu číslo jedna box. No, tady jsme viděli velmi dobrou kombinaci Davida Viceny, který tam našel mezeru v krytu Romana Kracíka a okamžitě šel, řekněme, za tou kostičkou, kterou viděl, jako bulldog se vrhl dopředu. Přesně tak, já Davida Vicenu znám dobře, vím, že je to houženatý boxer, má velice nepříjemný styl, takže jsem to i Romanovi před utkáním říkám, ne dobře ho podcenit. Davida znám, i já jsem s ním boxoval v amatérském ringu, takže ho znám osobně a zblízka.
a věděl jsem, že to nebude zase tak jednoduchý utkání. Říkal jsem si, že když Roman nevyhraje v prvním nebo druhém kole, bude mít velkou práci s Davidem, což nakonec se potvrdilo. Viděli jsme mnoho úderů, Roman Kracík tlačí dopředu, jde za soupeřem, chce ho unavit, chce ho udolat, ale David se na prostě každou kombinaci vrátil a to se divákům muselo líbit. To je asi nejdůležitější v tomhle ukázat i to, že ten soupeřův úder nebyl zase tak účinný, jak by se mohlo zdát, že vlastně i když soupeř dokázal zaútočit, i když třeba dokázal prorazit kryt, tak boxer má dost sil na to, aby odpověděl a každou ránu vrátí. To znamená i u rozhodčích čárka sem, čárka tam. Ano, je to tak. U sportu obecně platí, že psychika je skoro až, někteří trenéři říkají, 70% výkonu. Podle mě u bojových sportů to platí dvojnásob. Jestliže prostě já dám kombinaci tvrdých úderů dopředu, soupeř to inkasuje už čistě nebo do dvojitého krytu a hned mi 24 údery vrátí, hrozně to působí na moji psychiku, že já jsem tu kombinaci nevyhrál, takže určitě David Lucera věděl, co dělá, věděl, proč to dělá. Tady vidíme výsledek zápasu. Roman Kracík vyhrál na body, nebylo to nic jednoznačného, ale určitě ten pověstný kousek Roman vyhrál. Hezký zápas.